Přeji vám krásné sobotní ráno. Dneska jsem se dostal do Pohořelic, tady do jednoho parku nedaleko tady zámku. A vypadá to tady velice pěkně. Teď jenom čekám na světlo, které má v každou chvilku přijít. Mám tady přichystané nějaké 2, 3, 4 možná kompozice. Takže nebudeme si zdržovat, pojďme na to, protože máme trošku méně času. Ono už svítá trošku později, takže toho času není tudy moc. Takže aby jsme to všechno stihli, pojďme na to. Tak mám připravenou první kompozici, vidíte, že mám nasazený širokoúhlý objektiv a tady využívám tady toho parčíku, který je velice pěkný, jsou tady zajímavé stromy, protože oni jsou některé také mohutné, velké, některé jsou takové rozvětvené krásně, některé prostě jsou pěkně postavené a tak dále, takže toho využívám a podobně. Takže když se podíváme na tady tu kompozici, tak si tady hlavně jsem si dával pozor na to, abych tady separoval různé části. A využívám prostě docela zajímavou část tady toho lesa. Takže když vidíte, když se podíváme, tak tady mám vepředu jeden strom, druhý strom, třetí strom. Dělá mi to takový pěknou trojici. A pak tady využívám tady vlastně toho pozadí tady vzadu. Tady i tady nějaké cesty, která mi tady vede tak dozadu. Tímhle způsobem a tenhle strom ještě potom, ten se mi taky líbí. Vidíte, že tady mám nějaké bílé fleky, které nejsou úplně tak zajímavé, ale dokážu si s tím trošku poprat. Tady po pravé straně jde vidět kousek kostela, tak to se budu snažit potom v editaci trošku upravit, tak abych, nebo odstranit nějakými retušovacími nástroji, tak aby to s tama odstranil, aby ta bílá prostě s tama nevyskakovala, ale aby to tam bylo zelené. Docela hodně fouká, chtěl jsem použít polarizační filtr, abych to ještě více zesaturoval, ale ono hodně fouká a toho světla není tolik, takže už to teď fotím na nějakých 8-10 sekund, takže je to prostě strašně dlouhý čas a tím, jak fouká, tak je to takové rozmazané. Takže tím, že sluníčko nesvítí, je prostě za mraky, dneska je zataženo, tak není tady tolik ani tolik odlesků, takže potom to dokážu v editaci tak nějak s tím pracovat, dostat tam více té saturované zelené a tak dále, tak dále. Takže si myslím, že by to mohlo být v pořádku i bez toho polarizačního filtru. No, nedělám tady žádné zbytečné techniky, zaostřil jsem tady na tento strom, všechno tady toto bude pěkně zaostřené. Nemám teleobjektiv, mám to zazumované jenom lehce, není to nějak moc, takže musím říct, že určitě to bude v pořádku. No, já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Já mám tady připravenou další kompozici. Fotoaparát mám stále na širokouhlý objektiv nasazený. Mám to na vertikální polohu v současné době a využívám tady docela zajímavé části tady toho parku, protože se mi tam líbí toho docela hodně. Takže když se na to podíváme, tak tady ve středu mám
tenhle strom, který má tady krásný kořenový systém. Je to tam pěkně vidět, ještě to tam potom v editaci nějak zvýrazním, aby tam ty části byly mnohem lepší vidět. Tady vzadu se mi líbí tyto stromy, kde tenhle je takový nahlý, je takový mohutný a vlastně tak nějak je v prostředku tady těchto dvou stromů, což se mi velice líbí a líbí se mi, že to tam je hodně pokryté tou zelení. Po pravé straně tam využívám zase nějaký další strom, ale není to rozlišení úplně ideální, protože natáčím video na výšku. Potom ta fotka bude vypadat trošku jináč. A co se mi tam velice líbí, tak je tady ta diagonála, která vede vlastně z toho levého spodního rohu. Tady ta vyšlapaná cestička až sem, takže vypadá to úplně úžasně. Trošku mi to protíná mi to vlastně, nebo mi to dělá takový kříž, kde je tady ta cesta. Mám tady potom tady takovou ten strom, takže si myslím, že kompozičně úplně skvělé, nemám tam žádné prázdné místo, všechno mi to pěkně vyplňuje, všechno tam sedí tak jak si představuju, aby každá fotka byla, že jsou tam, je to rozvrstvené do nějakých částí a tím, že je to pěkně za sebou, tak mám tam zase nějaké ten 3D faktor zajištěný. Takže pokud ta fotka vyšla, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Tak když tady ten park má docela nádherný potenciál, je to tady fakt super, dalo by se tady strávit i několik hodin, třeba 2-3 hodiny, najít kompozice, fakt si s tím pohrát všechno, tak mám tady třetí fotku, takovou klasiku a myslím si, že dneska poslední fotografii, ale taková klasika moje, protože se mi to tady takhle velice, velice líbí. Takže když se na to podíváme, tak můžete vidět, že tady po levé straně mám takový mohutný strom, který dávám hodně do popředí. Nedávám ho tam celý, protože mám k tomu několik důvodů. Chci, aby šlo tak nějak vidět už z té fotografie, nebo aby si člověk už v tom mozku říkal, ty brďo, to bude nějaký obrovský strom, že ho tam nezahrnul celý, vypadá to velice dobře. A tím, že je to v popředí, tak on ještě více vlastně zdůrazní nebo zvýrazní. Takže je to super. A co se mi tam velice líbí, tak jsou tady ta kůra. Ta je nádherná, ona tam má takové částečky, dělá to tam takové krásné struktury a podobně a je to úplně super. Takže tady ten strom jsem dal hodně do popředí, nedal jsem ho tam celý, taky se mi tady líbí tady ten kořenový systém a podobně. Trošku jsem dělal jsem radši dvě fotografie s tím, že jednu fotografii jsem měl tak, že jsem ten fotoaparát dal hodně vysoko, a druhá fotka, že jsem ho dal níž. Tím, že dávám fotoaparát hodně vysoko, tak to je způsobené tím, abych vlastně fotil z vrchu dolů, abych nefotil ze spodu nahoru, protože v těch parcích není to les. Les je takový hodně hustý, takže tam můžete fotit i trošku z některých částí níž, ale hlavně tady v parcích, ale i v lesech. V lesech je lepší, když to máte hodně vysoko, abyste fotili dolů, abyste tam neměli vlastně tu bílou oblohu. Tak to byl můj záměr. Ale s tím, že teď jsem vlastně vyfotil tu fotku a trošku se mi zdálo, že tady k tomu bylo hodně prostoru, volného prostoru, zbytečného. Takže proto jsem šel níž a mám tady méně prostoru. Ta obloha nebo ty bílé tam jsou úplně stejně, jako když jsem to měl vysoko. A uvidíme. Napište mi potom do komentáře, která z těchto dvou fotek se vám bude líbit víc a uvidíme. Já jakože taky teď přesně nevím, já až to hodím do počítače, tak to bude možná lepší. No a tady
tady vlastně využívám potom tyhle dva stromy. Líbí se mi to, že vlastně jde to z pravé strany tak diagonálně tady do středu, tady z levé strany zase diagonálně tady do středu, takže mám tady středovku potom tady tenhle strom, který nějak tam nezasahuje ani do toho levého stromu, ani do toho pravého stromu. Takže se mi to velice, velice zamlouvá. Tady ta spodní část je přímo ve středu té fotografie. Takže myslím si, že ta fotka je velice pěkná, velice silná a vypadá to velice pěkně. No a budu muset asi už pomaličku končit, protože se blíží déšť a bude asi pršet, takže abych nezmoknul. No, já doufám, že se vám tady tohle fotografie líbí. Ještě jsem musel udělat focus taking, uvidíme, dal jsem tam clonu F16 s tím, že abych toho co nejvíc pokryl, ale spíše tohle focus taking, že zaostřil jsem sem a zaostřil jsem sem a potom spojím ty dvě fotografie dohromady. Doufám, že to bude vypadat dobře, že se tam něco nepřikrývá, že by tam byl nějaký problém. Takže pokud ta fotka vyšla, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Tak už jsem se dostal do auta, už musím jet. Myslím si, že tady ten park je pěkně nádherný, že se sem vrátím a bude to úplně super. No ale pro dnešek už se s vámi musím rozloučit. Mějte se moc pěkně, já se na vás budu těšit zase příští týden a nezapomeňte mi dát palec nahoru nebo napsat něco do komentáře, ať si to dostane co nejvíce lidem. Takže čau.